Ahoj děti, jsme na straně nadepsané RLM2 a nyní se pouštíme do třetího cvičení. Opět mi prosím nahlas přečtěte zadání. Slyším, že jste četli. Přečti, vyber a napiš. Na toto cvičení se připravíme interaktivním cvičením. Takže přečtěte, vyberte. Do polévky přidáme kopr. Přečtěte. Vyberte. Město. Na Moravě je Brno. Velký vítr je Vychr. Bratr viděl u lesa, Crnu. Tak jste připraveni? Nyní přerušíte video, vyřešíte a vrátíte se. Ano, protože to porovnáme, to vaše řešení s mým řešením. Dejte se do práce. Hotovo? Porovnání řešení. Tak otevírám i hned řešení. Tak tohle je nějaké velké, tak to zmenšíme a jdeme na to. Město na Moravě je Brno. Napsali jste Brno na konci věty tečka. Bratr viděl u lesa srnu. Srn do polévky přidáme kopr. K o -p -r. Veliký vítr je vychr. v i -r. všechno jsme to zkontrolovali, porovnali a já si myslím, že se vám dařilo. Opět velká gratulace.